Vánoce jsou pro spousty z nás časem, který trávíme se svou rodinou. Těšíme se na společné chvíle s mamkou, s taťkou, se sourozencem, anebo s nějakým mazlíčkem. Nebo se možná nějakého mazlíčka přejeme pod stromeček. Ale ne všechna zvířátka mají svůj domov, kde by se mohly ohřát anebo najíst. A my jako Žákovský parlament si to uvědomujeme a chtěli bychom jim pomoci. Vybrali jsme si depozit kočičího útulku v Mírovicích. A teď už nám o tom řekne více paní Němečková. Tak náš útulek se jmenuje Sdružení na ochranu zvířat v krajní nouzi. A protože v útulku už je zvířátek opravdu mnoho, tak vznikají takzvaný depozita. Což mám třeba jedno já, a to je jako, že ty zvířátka, které jsou neumístitelné, které jsou třeba i nemocné, tak se dávají do těchto depozit a tam se o ně staráme, jako kdyby byly naše. Takže prostě jsou to většinou nemocní zvířátka, které už nejdou k adopci, nebo jsou prostě už jakoby starý a to už se většinou opravdu nikdo jakoby neveme. Je to velká jakoby zátěž, co se týče jako veteriny, jakoby o ty zvířátka se musíme starat, protože některý jsou jako hodně smutný, tak aby jsme je trošku jako rozveselili. A je to teda jakoby i o jídle. Strašně rádi jsme, že jste si vybrali zrovna náš útulek, jakoby depozitum. Budeme strašně rádi za jakýkoliv dárek a hlavně bychom nechtěli, protože jste všichni jakoby žáci, od vás přijímat jakoby finanční dary, takže ve formě jakýkoliv dárku budeme opravdu vděční a děkujeme. A jak vám můžeme pomoci? Určitě můžete pomoci formou jakýkoliv dek, starých ručníků, takový ty sací podestýlky, takzvaný kočkoly, ty, co se týče, to mají kočičky prostě, to asi určitě znáte, a za jakoukoliv jakoby kapsičku, konzervu, za to všechno opravdu budeme moc vděční. A co plyšáci třeba? Plyšáci moc vhodný nejsou, protože ty kočičky se s tím moc nehrajou, ale jakýkoliv jiný kočičí, takový peříčka, takový ty malý kuličky, to jako s tím si koťátka hodně vyhrajou. Budeme velice rádi a děkujeme. Své dárky můžete dávat do takovýchto krabic, které najdete ve svých třídách.